Zdar Shadowmar, dámy a pánové. To já jsem již nedávno začal hodně měnit jednoho daného charaktera. A tak jsem se rozhodl, že bych ho rovnou mohl natočit, takže... Dneska to nebude s Chomperem. Možná, ale spíš ne. Dneska se konkrétně podíváme na toho speciálního charaktera. Howard Goat. 3000, nebo jak se to čte anglicky, z tohle číslovka. Tenhle charakter rozhodně, tohle je jeden z těch speciálních charakterů, respektive klasa, buffovací klasa, kterou nezískáte rozhodně na začátku, když si prostě koupíte tuto hru. Rozhodně ho nemají všichni. Získá se tak, že se jakoby dokončí celá, že uděláte takovej, v vodovkách já tomu říkám, konec v téhle hře, že prostě jakoby ending, nebo jak se tomu dá říct. A to je jakoby s těmi gnomama tam dole. Jo, to je takový hodně boční. Jo, netýká se to tolik toho multiplayeru, je takový hodně boční, je takový jakoby singleplayerová část této hry, jakoby uvozovkách příběh. No a tam prostě, když se dostanete, uděláte několik questů těžkých hardkorových úkolů, tak tam se pak dostanete. Si potom můžete i na YouTube. To se pak se tak dostanete ke speciálním dvou truhlám, který otevřete za tyhle ty Rainbow hvězdy a tam můžete získat jak tuhle tu kozu, tak potom u rostlin Torchwooda, což jsou speciální tady tyto osmé buffovací klasy. Nebudeme zdržovat a rovnou se budeme vrhnout na to. Já budu doufat, že nějaký servery, no výborně, že něco tam bude aktivní, protože... To je dobrý, no. Good. Čti se, já jetzt chcem. Wurde der Hund, jetzt wo der Hund besiegt ist und Iggy sagt, jo, Spotify, das scheint gut für den, ne? A já to mutnu. Nevím, kdo to je, já ho mutnu. Ole, kidi. Ještě vole, to ani není anglická řeč, myslím. Každopádně, rovnou se vydáme do akce, jsme v útoku, to se bude hodit. Protože Goat 3000 se vždycky hodí do útoku, spíše než do obrany. Tak. Tady můžu hned první buffovat nějakého spojence a ten má potom mnohem silnější damage. Jo. Co se týče potom primárky, ta není zase nějak silná, že jo, takže to se musí dávat pozor. Pozor. Zabil ho, ale já ho jsem ho zapil taky. To rozhodně nerevive. A dobrý další kill. Co ten píšu, který on se tam... Jo, já si myslím, že jsem za tu reptil. No tak kaktus, toho trochu podamiduju. Každopádně, tady je to slaní dvojka, vždycky když si někdo takhle za tu retí, já ho dokážu skanterovat touhletou dvojkou, tyjo. To je prostě, to se mi taky líbí, to je geniální, strašně. Ajaj, tak to zdrav. Pane Chomper vedle. Jo, tady vidíte můj efektivní play, co jsem udělal díky tomu, jak mám ještě speciální pasivku a to je takhle držím mezerník, že můžu tak to pomalu spadat. Jo, vidíte, teď jsem takhle hezky skantroval toho Chompera. Si naberu XPčko. Jo, ale fakt, jo. Táhni ty šmejde. Je to smašice. Ok, dobrá. A hele, pozorně, co se tam zabírá. Tady je ten Chomper někde. Jo. Dobrý. Hele, imp. Tak, tohle bude dobrý. Doufám. Mám, že to neposere. Tak. Já se kriplně dal. Kurva, za mnou. Táhni. No, vidí, jo, to byl dobrý rush, no. To zabírá. Kurva. Tady dvojka.
Co? Kontrolka neaktivovala. Měj poser. Prdele. Ani ne polovina na to mě. To se asi nežáme to další. Overtime úplně zbytečný, protože to tam prostě nestíneš. No nic, tak zkusíme už druhou hru, která by mohla být úspěšnější. Teď už bychom měli mít naději, že to dáme. Takže pojď, já koukám, že mám už 10. level, takže si to potom můžu jít, až se odpovím, tak si to můžu jít akceptovat, aby se načetl na další úroveň. Já měl z toho 20 tisíc. Tak jo. Je tak zbyt. Ty vole. Haha, minul to. Ajajajaj. Míš se. Já ho nevidím. Za 100 minut to si dělá prdol, ne? Hej, opravdu toho čampra, ty vole, nikdo neumí prakticky vůbec hrát, ty vole. Vole, už umři kurva, děkuji. Nejlepší je právě kombinovat ten heal, no, jako nějakého scientistu, který má ten paprsek a... No, to přes s tím ZPGčkem. Počkej, dvojka. Tyba zastat, já jsem to musel nějak prokliknout, já nevím, co to kurva jako je. Pojď, já mu dám ten damage krásný. Ten damage, ty vole, jsme tady, jsme tady. Teď dáme damage jemu, a kurva, oni se padají bomby, za zkučená cibula. Co ty? Vole, co děláš? Máš odezvu na hovno nebo co? Bys mě viděl úplně jinde. Kam zmizel ten bastion? Good, good, jsi to zabrali, výborně, prostě vím. Za to, ale to jsi trošku lucky. Trošku lucky, no ale tak když nahrávám, tak to tak je, jo, jako já si rozhodně grafiku snižovat nechci. Ho nechám ten kill. Ten kaktus tady vody. Mám to stichu teď. Tady lítá nějaká ta havěc spíčená. Tak. První pod úspěšně. Co ty tady vole, ty tady kempíš? Tak jenom proto. To pak nešel revivenout. Ty bacha, tady jsou. Tady jsou bombičky. Jdeme. Aj, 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 aj. Tady revivuju. Ale nevadí. Tak. Můžeme se tam vrhnout rovnou. To je opatrný tady ten kaktus. Já ho však sejmu, jestli on bude. No, jo, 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 jde, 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 jde. Ne, já se pot. Kurva. Tak nevadí. Já budu zabírat. Na tu vydržím. Proč? Pro někde? Co slyšel, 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 dva dokonce. Zase, a kurva. Jo. Takže pojď mají docela pitomé čempery, vole. Před
jsme tam měli lepší v minulé hře, jako jsem viděl, že ji backchompovali, žrali, jo, ty lidi, prostě to je, takhle se čom má hrát. Tak, abych si chtěl najít toho pěšáka toho s tím crossbowem. Tady je, tady, good, good, good. Tady je Rose, ta. Dobře, nevím, co tady absolutně dělá, nevím, proč ji někdo bere do obrany, jako. V obraně má asi takovou efektivitu, jako si brát ty vole do útoku, jako kdo je prakticky dobrý jenom na tu obranu. Dobra, už zase. A no, on ho skantroval, tak dobrý. Neživu na ní. Tak to tenku. A tady, tady je. Jo, jo, vem ho tenhle. Máme rychlost. Jo, atomovka jsem. Trošku zabugovaná, ne? Tak zpátky do akci. Náš inženýr tady dělá velmi geniální práci, rozestavil si turety. Teleport je úplně v pohodě, teď už jenom udržet s plnými hlapkama. Trfuje vůbec něco, že bych mu pusnul jako... Tohle tam tak to ten shooter tam zkouší. To mi nelíbí, ale... Ani omylem. Furt kempit, jo. Furt. Jo, to je zase dobrý. Good, zabírat. Ne, to není. Jo, ježiš, já jsem malem dostal tak. Ty vole, že jsem se vol tu, kámo, ten mě malem sežral. Je, on sežral takhle. Ta Rose jde první. Řekne první. Ne. Tak jo. To je pomsta, hejzle. Tak mu. Tak se pohněme. Hele, už nasadili tanky. Zase, vole. Je ta růst. Tady. Ty vole, to jsou dva stejní ohnivý inženýři, no to mi je pojem, ty vole. Ještě oba dva, no ten jeden má nějakou kosmetiku, jo, ale... Tak tady rozjebeme tyhle ty... Na ty mížujeme, počkej, já mu jemu dám... Vždycky zapojím na tu jedničku, ty vole, já se tak... Tak sakra dobrá abilita. Vahy. Tady je Rose. Já ji zkusím counternout. Jo, oni counterne, oni counterne. Good. Jajajajajaj. Vacha čompro. Jo. Počkej, zachránil jsi nebo ne? Asi ne. Nevidím. Boží bastard. Co ono je tam? Už jsem neskončil. Ti vole, mě do hapku. Ty vole, jestli mě tady někdo ne... No dobrý, už se to regeneruje. Je on to... Ty typio. Idiot. Kurva, pozor. Ty dostaneš, vole, tady máš. Ne. Běž do piči, sluha. Oh.
Ty vole, bo mě super brains. No, také to dopadá. Ty, co tam je? Aha. Ok, abych se na něj vysral, jako má... Kurva, on bude backstab, co? Aha, backstab boje, tak já mu to nechám, ale teď ho zabiju. Tak. Takhle se reperuje. Čestně. No, dobrý, já dám tady ten boost, bacha na spike weedy, nebo tyhle ty sračky, co se tady často vyskytujou. Jsem skytal od někud zase. Good, máme to, no já už jsem nezachráněný. Hele, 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 tady kempy. Tady citron, nevím co dělá absolutně. Začátečník nějaký, nebo... Jo, dobrý, hele, hele, hele. Zech. Mech. Zech. Tak. Ten tomu vždycky musím domyšlet, bohu dílovat je hrozně dobrý, protože to je prostě jako heavy uptick. To je prostě... Vypadně, já si tady revivenu. Tím mám... A zase. Vypadá to, že no, jako útočit tudy asi nebude úplně dobrý nápad. Vím, že to vemu jinudy teda. Čekaj, oni všichni jako fakt tě útočit tam dole, všichni někdo není třeba tady a tak. No tady někdo je, ale enemy. Nazdar. Ale já jim chodím úplně dozad, mi říkají, že já je takhle jsem schopný jako vyslovovat, že nabijenu. Ovno. Trošku. Tady je kaktus se kempenej. Počkej, on furt je. Už nebude. A proto ty vole nějak hodně moc. Třeba stěný hápka, ne? Nazdar. A já asi zdravím tady. Jo jo jo, potřebuji tankovací jednotku. Nevíme, nevíme. Co se to? Počkej, dáme... Boost. Ten kaktus tam svý po mně, vole. Já jsem si jel do mě, hejzle. A so many assists, ok, tak máme asistenci. Hey good, udělal jsem si quiz, to mám z toho 5000, good. Jsem rád, jsem spokojený. Velmi spokojený. Tak já bych to zkusil vzít tudy. Jo, hele, hele, zabírám. Já nevím, jestli tam je dobrý teď rašovat, protože se ten kaktus. A pojď, já budu lepší efektivitu, ale to neskouší vůbec. Jak já budu postupně odsaď vojebávat, než ve mě začnou všichni šít. Kdyby to ten kaktus, hele, ono, oni to zabírají, já to jdu rašnout. Jdeme, jdeme. Boost, jo, máme to, máme to. Good. Máme to. Shooter taky dolů. A tady se někdo zakempil. Bacha, bacha. Bomba. A někdo to. Tady nerivej, ne, what the fuck, jak já si to revem, jako sice tady, no sice tady se nebudem spavnovat, jo, ale nějaké ty bodíky by z toho mohli být. Bude, on neumí, já má to líbá, pět, aj.
Ty vole, kde? Já je tam trošku podemižu. Tlačit a revive. Vem toho druhýho. Oni ho revivujou. Aj! Dost. Kurva, on to myslím, že má... Hází. Stihnu. A já umřu. I need healing. Healing. Prosil bych healing. Tohle je healing, ale moc daleko a je to ten debilný healing. Děkuji. Dobrý, jsme na plných, jo. Tak, boost, damage. Ty vole. On hraje jen svou dvojkou lobilitu, ale to není úplně správný gameplay z Chumpu. Odkaď tady letí projekt. Kde jsou za kamer? Asi vole. Tenhle super mi si začíná mě ztrátit. Hej, on jde furt po tom All-Starovi, ty vole. Neříkám, že to je jakož jde špatně, takže Chomper má jeden z counterů All-Stara, to je možná jeho největší counter, jakoby, All-Stara. Ale, že jako furt. Tak jde to Gambi, teďka vidím absolutně přes všechny party, ty jdeš do logu. No, vydá, to je příjemný, ne? No a tam byl asi byl. Já tam letím na pomoc. Joj. Vědět, on mě netrpěl absolutně. A ty tady. Dělej. Ještě opak nelestí. Pozdor. Je dead. Kurva, ale my potřebujeme tu bránu otevřít ještě. Páčku. Dlouho, že my jsme to nestihli. Fakt, že jo? Kde se zaseklo? Dobré, no, takže jsme teda capturnili úplně všechno až teda na tu poslední. Ale máme jich většinu, takže v podstatě dobře pro nás.
A já jsem tady dokonce i z nejvíce počty killů, no tak to tu rád vidím. A asistencem tak to jasné u tohohle charaktéra. Každopádně, dámy a pánové, budu tady dělat tady lajkový komentář a já se špatně a lůžu s vámi kešmaté a tedy čus. Uvidíme se příště. Čau.